Dnes je 15. července 2023 a všichni příznivci dobré kvalitní dechovky vědí, že právě začíná 28. ročník Mezinárodního dechovkového festivalu Kubešova Soběslav 2023. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne vám všem příznivcům skvělé dechovky. Vítejte tady v Soběslavi, vítejte, jak už řekl moderátor dnešního dne, pan Ivan Radostá. Vítejte v Soběslavi, vítejte na Kubešově Soběslavi. Věřím, že si oba dny té nejlepší dechovky náramně užijete, jak tedy dneska, tak i zítra. A jak říká Milon Čepelka a jak je i heslo našeho festivalu. Mějte se celý víkend dechovkově! Jenom ať se daří. A prosím vás, je to užitečná věc a je to krásná věc. Krásně se v ní listuje a krásně se podle ní dá plánovat svůj volný čas, anebo i nevolný. Thank you.
odbíjí 10:00, milí přátelé, a tak je čas vás tady srdečně pozdravit. Krásné dopoledne, vážení nadšenci a milovníci dobré české dechovky. Vítejte na Kubešově soběslavy. Vítejte a ještě jednou připomínám, že dnes je druhý den toho festivalového dne, už 28. ročníku Mezinárodního festivalu dechových hudeb Kubešova soběslav 2023. Příjemné nedělní dopoledne, dámy a pánové, příznivci krásné a špičkové dechové hudby. Chtěl bych vás pozdravit a přivítat u nás na náměstí při zahájení druhého dne Mezinárodního festivalu Kubešova soběslav. Pan Kube starší, jak jsme se teď domluvili, se nám postaral o takovéto zavlažení a příjemné počasí, které by dnes mělo vládnout. Věřím tomu, že přiláká i další hosty k nám na náměstí. Program, který je dnes připraven, tak o to se postaral tady pan Ladislav Kubeš mladší s Petrem Valešem. Oni vám asi potom k tomu řeknou více. Já bych jim chtěl moc poděkovat a chtěl bych poděkovat i všem těm, kteří se o to, že tady můžeme dneska být, postarali, včetně našich sponzorů, kteří tady byli také jmenováni. Vám všem bych chtěl popřát příjemný den s dechovou hudbou soběslavy a těším se, jestli ho tady moc užijete. Takže hezký den soběslavy, děkuji za pozornost. Dobrý den, milí přátelé z dobré dechovky. Já vás vítám na 28. ročníku Mezinárodního festivalu dechových hudeb Kubešova soběslav. Věřím, že se vám dechové hudby, které jsme pro vás dneska vybrali, budou líbit a že zde strávíte příjemný den ve společnosti dobré dechovky. A přátelé, mějme na paměti, že dechovka to je naše a celý den dneska mějme se dechovkově. Ahoj. Já vám přeji, milé dámy, vážení pánové, krásný den v soběslavě, co říci po těchto dvou významných pánech. Pan Kubeš vystřílel prakticky všechny patrony, on totiž začínal jako vojenský muzikant, to vám musím prozradit. Takže co bych dodal, jsme tady kvůli vynikající muzice, věřím, že si ji užijete tady v soběslavě na náměstí a jak říkal pan Kubeš, já to už jenom zopakuji, mějte se celý den krásně dechovkově, hezký den. Děkujeme pánům za krásná slova úvodní. A ještě než zazní první tóny, tak bychom přeci jenom rádi poděkovali, protože toho díku není nikdy dost a určitě je za co děkovat. Velký dík patří městu Soběslavy, bez podpory radnice by totiž ten festival se mohl jen stěží uskutečnit, takže ještě jednou velké poděkování panu starostovi. Já bych chtěla poděkovat firmě služby města Soběslavy, obětová práce týmu pana Václava Novotného a Milana Koblišky tradičně napomáhá tomu hladkému průběhu tohoto festivalu. Děkujeme vodní záchranné službě Soběslav panu Vladimíru Beránkovi za zdravotní zajištění festivalu. Děkujeme sboru dobrovolných hasičů za spolupráci při technickém zajištění festivalu. A také děkujeme samozřejmě všem občanům tohoto města za tu shovívavost a pochopení při pořádání festivalu a díky nim také se ten festival dá uskutečnit. Takže díky vám, Soběslaváci. Slova díku se samozřejmě zaslouží i všichni partneři festivalu. Bez jejich přispění bychom mohli festival jen stěží uskutečnit v současné podobě a všichni další, kdo s jeho realizací ať přímo či nepřímo pomáhají. Děkujeme. A velký dík patří celému realizačnímu týmu Kulturního domu města Soběslavy v čele s paní Jaroslavou Palasovou a v neposlední řadě vynikající partě externích spolupracovníků Kulturního domu. Kdyby nebyli partneři festivalu, tak by festival nebyl. A my vám rádi řekneme, kdo jim jsou. Je to OSA, Ochranný svaz autorský pro práva k dílům hudebním, Spilka a Říha, společnost s ručeným omezeným Soběslav, Impregnace Soběslav, společnost s ručeným omezeným, Motorikov Group AS České Budějovice, Led Profes AS Praha, Štrabak AS České Budějovice, Autoservis Jospol Soběslav, Čemak, akciová společnost České Budějovice, Typ plus N plus V, společnost s ručeným Soběslav, Recovera, využití zdrojů AS Praha, Todok, společnost SRO Klenovice a kooperativa pojišťovna AS Vienna Insurance Group. Envipur, společnost s ručením omezeným Praha, Jednota, Tábor, Květiny, Anna Fleková, Soběslav, Prádelna u Milušky, Soběslav.
A k velkým partnerům festivalu patří také ti mediální, kterým bychom i tímto chtěli poděkovat. Jsou to Český rozhlas České Budějovice, Rádio Proglas, časopis Dechovka, to je naše, Tuba Music Frlák, Blas Muzika Muke, a za finanční podporu velmi děkujeme Ministerstvu kultury České republiky, Jihočeskému kraji a městu Soběslav. Všem patří velký dík. Krásné odpoledne. Thank you.
Vážené publikum, hezký dobrý den. Jsem zastupitelem německého vydavatelství Evoton, které propaguje více než 45 let českou dechovou hudbu v zahraničí. Tímto bych na paní Zemanová vám předal první, jako nejčerstvější vydání číslo 1 skladby Pro Katušku, kterým autorem je váš manžel Radoslav Zeman. Bylo řečeno, že jsme spolu i pár písniček napsali. Já si toho velmi vážím a jsem rád, že paní Jana dnes dostane od Skubešova hudebního vydavatelství a od všech pořadatelů tohoto festivalu pamětní plaketu na paměť Jaroslava. A předám jí. My děkujeme paní Janě Zemanové všichni. Všichni budeme vzpomínat rád jen tam osvoboště panu Ladislavu Kubešovi. No, milá Jano, já tě se předávám děkovnou paketu, přímo tobě určenou, a budeme všichni vzpomínat dlouhá léta ještě na tvýho výhodního muže. Vy na Jardu. Ahoj. Ale když tu kytici mám, tak mi dovolte jí předat tomuto vzácnému muži a pogratulovat vám k vašemu životnímu výročí. Takže já jsem ta první, která vám může pogratulovat. A předávám ráda... Předávám ráda gratulantskou štafetu panu starostovi. Tak Hans-Peter von Sedmitál to s námi táhne už hodně let a já bych mu rád teda poděkoval za spolupráci a popřál všechno nejlepší, hodně zdraví a těšíme se na vaší spolupráci. Určitě si zaslouží váš posles. Ten dárek, který se Hans-Peter. Když ho vidím, Hans-Peter, jak je překvapený, tak se nám to podařilo pěkně utajit, že od nás dostane pamětní věkovnu.
tvým x-tým narozeninám, tvému jubileu, Hans Petr. Vyvíčený ale z tvému jubileu. Učelujeme mi na to. Liebe Freunde, ich bin also echt überrascht. Ja, man wird nur einmal 75 und das war eine große Überraschung für mich jetzt. Herzlichen Dank und alles Liebe Gute. Und ich komme nochmal. Wir hören Sie nochmal oder ihr hört mich nochmal später. Dankeschön, vielen Dank. Cestička může všem tu mé